Ahoj, Jirko. Nazdar. Kde pabit vidíš? Na stráži. V takový vesnici, že ti to tam ještě baví. No baví. Pojď za náma do Plzně, tam znáš spoustu lidí. Vák, například. No mě, bývalou školu ne, pojď tam. Ne, mě se tady líbí. Dělej, tam je spousta věcí, kino, parky, obchody, pojď, nějakou funkce. Ale tady je krásná příroda. A příroda. A obchody tam, tady mám taky. Ale ne velký, ty tam si zajdeš do parku, je to taky krásná příroda. No ale není to takový jako tady. Ale pojď, dělej. A to je spousta hluku. Ježíš, Mare, dáš si sluchátka, ne? Ne, to už je moc elektroniky na mě, ale tak si. No dobrý, prosím tě, dělej, pojď, co tady na vesnici, prosím tě, kde je to zaostalý? Ne, tak tady mám, co se můžu vozit na krávách za den. Tak jako, sousedovi můžu takhle posílat balíky, víš co, z kopečka, ale rád si chodit. Mare, a balíky z kopečka, pošta snad, ne? No, tak. Já rád provokuju, víš co, tak... To může provokat i v Plzni, ne? Tam to bude lepší, větší zábava. No jo, ale tady jsou takový lesy, nemůžu si tam zajít jen tak na houby, musím někam jet, aby si mohl jít do přírody. Houby, koupi si zavařený v krámě. No jo, ale ty nejsou čerstvý, ty jsou zavařený v krámě. To skoro jako čerstvý. No to teda nejsou. No jsou, prosím tě, co tady si to zaustaví, fakt do Plzně. Jo, a co tam budu dělat? No budeš s náma venku, ne? Ne, tam je moc hluku a je tam strašný smrad. A není, na to si zvykneš, teď to taky smrdí venkové. No jo, ale ne tolik. Dobří. Já ho ti posvědčuji, abyš tak, přesně. Pojďte, pojďte stráže. Tak jo. A proč ty chceš dostat? Protože tam mám kamarády, Patrika a Máju a obchody a Škodu. To mě opanovala. Jo, to mě opanovala. Jo, tak pojď se, no. Tak to bylo teda pěkný. No, můžem se domluvit, jo. Ale chtěla byste někdy přespat, no jsem přestěhovat rodiče. No, přespat jo, ale přestěhovat asi ne, jak se líbí ve Strachovici. A tam za kronice, tam nemá to pomohlo ani rybník. Kecáš, že tam máme dva. No, tak my taky. No. A máme tam různý akce, takže my se tam líbí. No, my taky, jo. My máme hodně lepší. My máme lepší. A máme to vyskovský tábor, takže přihlásit se to není problém. A fakt, jo. Jo. Tak tam můžeme někdy spolu. No ale taky byste musela někdy bydlát, přespat. No, přespět tam, ale bydle tam nebudu. No a třeba s to máme i Střelnici. Jo, to mě moc nebaví. Jako mě. Ty moc taky ne. No. A v Plovecký bazén tam máme kousek. Jo. Si můžeme někdy dojít do toho. Dobře, zavřu tam dveře, ještě tady dělám. Čau, co tady jsou? Zavřu myši. Do myši. Dobře. A to bych si tam pořád ještě. Jo, prostě ta v Boněticích, tam máš mnohem větší pozemek, než tam na tom vašem zaplatěném pozemku. Tam ještě to víc. Ne, my máme tam největší pozemek v Boněticích. Ne, my no. Ne. Chceš se ráda? No prostě je to tam větší, je lepší pro nás chov. Ne. No prostě pro hospodářství. A co jinak děláš, když je takzvaně hospodáří? Nic. Nic. Dělám dřevo. A tam máme taky lepší lesy. Mnohem obsáhlejší. Tam by se říct, tam by bylo se sekerem nebo bylo rád. A já mám dál asi 4 stromy, lesy. Stromy. Lesy, myslím. My tam máme asi 6. Teda spojíme. Tak proč nechceš, nechceš být v Boněticích? Tam jsou mnohem lepší podmínky pro hospodářství. A práce. Že u nás je kopr. Jo.
A máme taky jednoho broučovna. Vyvolně dětí. Ale určitě nevyvolí policajta. Ne. Máme tam současného policajta. A nějakého podnikatele. Tak proč nechceš tam? Tam máme skoro všechno. Spíš všechno. Že u mě jsem doma. Ale tam může být taky doma. Tam kde se vyrůstali. No to mě taky ne, ale mě ne život. Dobrý.